Mám smutnej byt. Měm jen židli a stůl. Já jdu taky každý natočit, protože si koupil iMovie. Jdem na to. Kde se zatím nedá nic číst, ve mně bouře kolem klid. Odvahy už půl, víc než před chvílí. Ale jsem si jist, že neminu cíl. Má slova jsou jako střely, co ponesou všemi směry správnou pro tu jedinou. Hned vedle je ten její. Naše zdi probůral bych nejraději. Pokud jí nebudu mít, na popel shořím celý. Zbytečné je žít uprostřed prázdný. Za dnešní menu bych dal Tadeášovi 8 bodů. Jako střely, co ponesou všemi směry zprávu mou pro tu jedinou. Nebojím se, nic to není, očekávám, že se změní dosavadní postavení, až zítra ráno řekne ano. Protože máš a jo, moc mladou ženu.